Takže čau lidi, já vás vítám v dnešním videu, je to takový malinký speciálek a žádný tutoriál nebo nějak tak, ale chci tady upozornit, že jsme měli celkově slednutí videí nevno 400, tak bychom vám s Davem, který tu bohužel být může, protože tohle je single playerová flat mapa, tak bavit 400 slednutí, takže děkuji jak za sebe, tak za něj a doufám, že se vám naše let's play a tutoriály budou líbit. Bude to snad za další dobu mnohem lepší a já jsem si tu pro vás připravil takový malinký překvápko. Omluvte mě ty lagy, ono to nějak začalo se lagovat, jo. Takže si to můžeme zkusit. No, tak to celkem lagovalo, takže no, nevadí, ale oslavovat na to budeme. A já se s váma teda pro dnešek loučím. No, to zase musím dopravit kvůli svému městu, to je jedno. Takže já se s váma pro dnešek loučím a to bude asi všechno, tak ahoj.